Téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učedníci ze strachu před Židy zhromážděni za zavřenými dveřmi, přišel Ježíš. Postavil se uprostřed nich a řekl: Pokoj dar.
proto, když to všechno vím, nemohu jinak, než vyznat s apoštolem Pavlem, nežijí už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mě zamiloval a vydal sebe samého za mne, abych jeho lásku rozdával